Čus, já jsem zpět s dalším videem a tentokrát vás zdravím ze Slovinska, kam jsem vyrazil docela na poslední chvíli na akci, která se jmenuje Flat Out Days. A jsem tady především kvůli tomu, že se tady jezdí na opravdu v obrovských skokách, je tady fakt veliká lajna a ty skoky, které tady mají, jsou opravdu jedny z největších, které jsem v životě vůbec měl možnost jezdit. Takže to je hlavní cíl a hlavní důvod, proč jsem tady. Takže o tom bude většina tohle z toho videa, myslím si, že to bude dost nabitý. Oh man, Jakob Wenzel! Flat Out Days je vlastně celotejdenní festival, který probíhá tady ve městě, nebo možná spíš vesnici Kočevě, což je na jihu Slovinska vlastně. A během celého toho týdne tady probíhají různé disciplíny, je tady spoustu ježdění, ale samozřejmě to ježdění na té velké lajně je tady taková hlavní atrakce, a proto jsme tady samozřejmě taky my. Takže než půjdeme něco jezdit, tak si myslím, že by bylo fajn aspoň v rychlosti vám ukázat, co tím vlastně myslím, když říkám, že jsou tady opravdu velký skoky. Ta lajna těch velkých skoků nahoře začíná takovýma sharkfinama, to vám ukážu už později, až to budeme jezdit, ale ta hlavní, ta velká část potom začíná tímhle s tím stepdownem nebo dropem, který sám o sobě už je docela velký. Nevím, kolik měří, to netuším, ale odhadoval bych, že mezi takovýma 12-14 metrama možná. No a potom už to vede na ty tři hlavní velký skoky, přičemž ten první je lehkej, takový hip na pravou stranu a údajně je měřený na 23 metrů nějakých, což je teda fakt docela velký a na tenhle ten skok se jezdí kolem 60, takže je to fakt docela i kalup. Potom to vede na rovnej skok, který je teda největší na téhle lajně a ten je údajně 25-metrovej a docela tomu věřím, protože vypadá to spíš jako nějaký motocrossový skok než skok na kola. No a závěr té liney je potom docela zajímavý, je to hip na obě strany, který má opravdu nekonečný odraz, mega vysoký a dá se tam asi lítat docela vysoko, takže takhle nějak vypadá ta hlavní část té velké liney. Tu samozřejmě budeme jezdit později, ale teďka na začátek budeme pojezdit tady pár nějakých trailů v místním trail centru, aby jsme se rozjezdili a potom session na velkých skokách. Jdeme. Jdeme. Tak jo, jdem si dát tady jump line místní na rozehřátí, než půjdeme na ty velký skoky. Jedu za Teodorem, jo, tady je výjezd. Tady je Pštajn. Jo! Tady potom začíná rozjezd na tu velkou lajnu, ale to teďka nepojedeme ještě. Oh, dobrý přestřel. OK. Tak to veď, Teduši. Tak jo, hele, jdem na to. Poprvé dneska na velkou lajnu. Tady lehce na brzdy, tady ven. A teď už full. Jedem!
ta session je teďka fakt hodně intenzivní. Samozřejmě už jenom proto, jaký skoky vlastně tady jezdíme, ale taky proto, že je dost vlastně relativně pozdě večer a toho času na to není úplně moc, je možná tak maximálně dvouhodinový okno, protože přes den hodně foukalo, takže se vyčkává, jezdí se až takhle na večer, takže je to docela záhul, ale teďka už myslím, že jsem si to docela dobře nalítal tu lineu a chtěl bych dát flip na tom největším skoku, na tom prostředním. Takže jestli teďka dopadnu dobře ten první transfer, což je vždycky taková loterie trošku, tak bych chtěl dát flipa na tom dalším. Guys, ready? Yeah, I'm going alone. Let's go. Good to go. Tak pojďme. Jeba! Yes! Tak to zafungovalo. Kondor na první, takový trošku slabší, ale v pohodě. A pak flipáka na velkým a pak jsem šel úplně brutálně do vejšky na tom hipu. Tak tohle bylo fakt dobrý. Crazy motherfucker! Filming? The one on the top? Yeah. No? How many do you have? 7. Get it, boys? Yeah, yeah, cool. Let's go! Let's do it. Yes, dude. Good job. So good. I landed, and as soon as I landed, we're like. Yeah, I've seen it. I did. This one was way better. I even seen the landing. Everything was pretty chill. That was pretty chill. Jo, dneska je neděle a původně byla naplánovaná ještě jedna session na té velké léně, ale jak vidíte, tak právě teďka prší a prší už nějaký 2 hodiny v kuse, takže ježdění pro dnešní den bylo odpískaný a tím vlastně taky zakončený celý letošní Flat Out Days. Já musím říct, že jsem včera z toho měl fakt velkou radost, to ježdění bylo úplně úžasný a ta lajna fungovala skvěle. Dal jsem toho docela dost na to, že jsem sem přijel docela na poslední chvíli. Asi jako highlight byl, když jsme dali ten flip za sebou s Bienvenidem. To bylo fakt dobrý. A musím říct, že i přesto, že jsem se měl opravdu na poslední chvíli, tak si myslím, že tenhle ten výlet za to stál. A doufám, že se to nějakým způsobem promítlo i do toho videa. Jak jsem říkal, tady to jsou asi největší skoky, které jsem kdy jezdil a opravdu jsem si to užil a musím říct, že to bylo asi nejlepší ježdění letošního roku zatím. Tak jo, hele, to už bude úplně všechno pro tohle video. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně, čus!